Dobrý den, dámy a pánové, zdravíme vás. Ty vole, jsem tady v blbě, jedno. Co vlastně já říkám na začátku? Protože tě Krištof rozhodil, že jo, to je jasný. Tak jenom ještě jednou. No, dej to tam, jako. Dobrý den, dámy a pánové. Dobrý den, dámy a pánové, vítáme vás u dalšího Digitu, číslo 130, 140 něco, zdraví vás Petr Mára. Honza Březina, ahoj. Čau. Tak, dnešní díl bude o CESu, což je veletrh, který probíhá v Las Vegas každoročně. Přesně tak. Kam už jezdí jenom staří mohikáni, jako je Honza. Takže Honzo, jaký to bylo tenhle rok? Bylo to asi tak stejně úžasný jako posledních 12 let, co tam jezdím. Je to fajn. Megalomanská akce. Což je vlastně strašný úspěch, protože když si vezme, že všude na světě veletrhy ve většině oborů umírají, tak tenhle veletrh pořád roste. Pořád jako spotřební elektronika je tak zajímavý téma, že se ti sebere 40 tisíc lidí a někam přijede. Takže jako v tomhle ohledu je to bomba. Dvě plný výstaviště firem, který se snaží nabízet něco. Probíhají tam pořád jako ta konferenční část vystoupení těch speakerů nebo ne? Jsou tam speakři, ale od té doby, co už tam není Bill Gates a nepadají mu Windows, tak si myslím, že ty keynotes nejsou až zas tak moc navštěvovaný. Hmm. Respektive se staly hodně oborovou věcí, protože jedno z velmi silných témat bylo, co se bude dít teď, když klesají prodeje spotřební elektroniky. Což je vlastně poměrně nový trend, protože za posledních 10 let sice vždycky nějaký segment upadal, já nevím, televize a vymýšleli se 3D televize a pak 4K televize a teďko zakřivený 4K televize, ale vždycky to něco nahradilo. A rok 2015 byl první rok, kdy se nenašla technologie, která by tyhle ty výpadky nahradila. V podstatě jediný segment, který opravdu rost, byla nositelná elektronika, ale ta je tak levná a prodává se jí tak málo, že nedokáže nahradit to, že se prodalo o 18% méně tabletů. Rozumím. Třeba. A týká se to teda i mobilních technologií, jako jsou telefony? A bavíme se o televizích, počítačích, notebookcích, tabletech, chytrých telefonech, audiotechnice, o nositelné technice, o fitness věcech, prostě cokoliv, co je elektronika, když to sečteš globálně za celý svět, tak po 10 letech poprvé díky Číně, díky Evropě a tak dále, to kleslo to číslo. A jak si to pánové ve Spojených státech vysvětlují? Tak já si myslím, že oni si vždycky něco jako najdou, jo? Takže všichni opěvovali to, že ta nositelná elektronika je super a že hitem bude virtuální realita, který tam bylo teda neuvěřitelné množství. Mě překvapilo to, že nejen, že tam byl Oculus a tak dále, ty firmy, co znáš, ale vyrojily se tam stovky, jako slovy stovky Číňanů, Korejců, Tajvanců a já na Filipínců a já nevím čeho, který dělali svoje jakoby fyzický braille, nejen ty papíráky, jasně, co do nich dáš telefon. Takže jako je vidět, že technologie není takový problém to vyrobit. Aha. Druhá věc je kvalita toho výsledku a hlavně dostupnost obsahu, který by tě bavil. Že? No právě, protože 20 let zpátky jsem byl na Invexu, když študáci jezdili na Invex, jo, tak to byla taková ta akce, kde jste do autobusu spoustu piva a dojeli jste na Invex. Ale pamatuju si, že tenkrát tam právě virtuální realita byla velký hit, víš, jako těch 320 na 200, ty dvě okýnka hrál si v tom Duma. A tenkrát jako se o tom mluvil, jaká to byla bomba a úplně to umřelo. A přijde mi, že teď je ten rok, kdy se tahle věc vrací a že konečně máme technologii, která je jako dostatečně rychlá, aby to utáhla technicky, že opravdu se dostáváš do virtuálního světa. Četl jsem dokonce nějaký report, myslím ve Wiredu nebo někde, jeden z těch novinářů psal, že ho na CESu pozvali k Pornhub stánku, že mu tam učili virtuální realitu a že to byl taky zajímavý zážitek, tak jako těch segmentů jako je hodně. Tam byla velká fronta. No. Jo, byl jsem taky? A viděl jsem tu frontu, nestálo mi to zem. Byly dva stánky, kde byla neuvěřitelná fronta, Pornhub byl první a druhý byl taková kabinka jakoby od vrtulníku, kam tě posadili, nasadili brýle a ještě hejbali s celou tou kabinkou. Jo, tak, to je taky na doma. No tam byl hlavně problém, že po každém to pak museli vyčistit tu kabinku, takže jako ta fronta byla poměrně jako zdlouhavá. Ale ne, jako je vidět, že to existuje.
že už je to technologicky jako realizovatelný, jako fyzicky, na rozdíl od toho Invexu, kdy to byl ještě jako experiment. Asi, no. Ale je velká otázka, jestli se z toho stane jako technická věc, protože rozumím tomu, že se to hodí, když seš konstruktér a chceš se podívat, jak bude vypadat nová ano. Škoda Yaty, jo? Ano, ano. Nebo Roomster, nebo něco podobného. O, to je úplně jedno, jestli Yaty nebo Yaty. A může se to hodit doktorům, může se to hodit projektantům. Vzdělávání, že jo? Vzdělávání, ale je otázka, jestli si budeš chtít večer prostě sednout na kanapé, narazit si brýle a na něco čučet. No. No. To je, jako hry jsou samozřejmě další segment, že jo? A tréninky, školení v nějakým jako fyzickém prostředí. Ale přesně chceme opravdu jako skončit tahle. A možná, že to tam směřuje, když souhneš na to, že koukáme do telefonu, děti nekoukají dneska na televizi, ale mají vlastní tablety, vlastní telefon, možná, že budou mít i vlastní brýle, jo? Mně se líbila poznámka, už nevím, kde jsem jí čet, že v tomhle okamžiku lidi postují na Facebook, co zažili v reálném světě. Za pár let pravděpodobně budou postovat na Facebook, co zažili ve virtuálním světě. Takže jako ta virtuálnost bude na druhou, protože vlastně teď aspoň popisuješ něco z reálného světa. Dost možná jako za pár let už nebude ani to, jo. Ale nemyslím si, že by to byl jako tak masový trend, že bychom si všichni běželi příští týden koupit VR-kový brejle. A trošičku to bylo vidět i na těch výrobcích, že to jako předvádějí, že to mají. Ale že nikdo úplně nečeká, že to jako bude mega masovka, která by změnila svět. Takže spíš jako technologie je dostupná, něco musíme ukázat, tady teďka frčí, ale stejně v finále jde o obsah a o použití, že jo? No, já si myslím, že tady je hezký přirovnání k té nositelné elektronice, protože letos na CESu bylo, já nevím, několik desítek, možná stovek modelů chytrých hodinek, několik desítek nebo stovek fitness náramků, ale vlastně za poslední rok, kromě designu, jakoby nikdo nevymyslel nový použití nebo něco, v čem by se to jako dramaticky změnil ten pohled na tu technologii jako takovou. Takže ten, kdo tyhle věci chtěl mít, tak si je pravděpodobně už koupil. A ten, kdo si je doteďka nekoupil, tak je asi nepotřebuje a prostě si to nekoupí. Jako. A myslím si, že podobně je to s tou virtuální realitou. Pokud proto máš nějaký konkrétní uplatnění, tak si ji pořídíš a dobrá zpráva je, že si ji můžeš pořídit dneska od pár stovek v podobě papírové krabičky, kterou si složíš a dáš do toho telefon, až po high-tech řešení, kde to jako vypadá skvěle. Dobře, čili konference, nebo ta část, kdy jsi měl speakery, kam jsme chodili předtím, a byla to zábava, že? Protože ti tam seděl Bill Gates. Fronty a tak. Tak to už není, tam se řeší technické věci, anebo ten trh. Ta část, kde vidíš ty stánky a ty produkty, tak dobře, virtuální realita, wearables, chytrý hodinky, co dál bylo tam něco nosného, co bys jako zmínil, nebo tady to je, řekněme, to, co definuje letošní CES. Strašně zajímavý je to, že samoříditelný auta, který před třema rokama tam všichni brali jako obrovský halo, dneska berou všichni jako obrovskou samozřejmost, přestože v reálném světě to ještě vlastně není, jo, ale už se to bere jako standardní produkt. A těch standardních produktů bylo letos na CESu hodně. Mě překvapilo, třeba bylo tam hodně firem kolem smart home a security a těchto věcí. A z toho stavu, kdy před pár lety to byly takový výkřiky do tmy, máme bezpečnostní kamerku, wow, jako máme teploměr, wow, jsou z toho dneska jako ucelený řešení, které krásně fungují, jsou krásně propojený, jsou domyšlený, takže to nejsou hračky, ale že ti to reálně šetří energii, zvyšuje bezpečnost nebo prostě zvyšuje komfort a dělají to velké firmy typu Honeywell a podobně. Jo. Takže je vidět, že tyhle ty věci už se posunuly do takového toho produkčního prostředí. Rozumím. A bylo krásně vidět na CES, že se vlastně rozdělil na dvě části. Na standardní firmy nabízející standardní produkty a tam dneska spadá LG, Samsung a Intel a všichni tyhle velký hráči. A potom na Eureka Park, kde jsou šílený startupisti, který předvádějí šílený myšlenky, které většinou ani neexistují. Přijdeš na stánek, oni ti něco ukazují, ty řekneš, můžu se to zapnout. A oni říkají, ne, víte, to je jenom vytištěný na 3D tiskárně. My za půl roku uděláme kampaň na Kickstarteru a za dva roky budeme mít hotový produkt. Takže je jakoby, dělá se tam taková jako velká propast mezi vymýšlením myšlenek a tou fyzickou realizací, protože dneska díky crowdfundingu je strašně snadný zkusit, jestli ty zákazníci budou chtít ten produkt. A z těch šílených viděl jsi tam něco, co by stálo za zmínku a co tady budeme mít za dva roky? Hele, asi úplně nejšílenější byl robotický ocas.
Já nevím, jestli jsi to zaznamenal u mě na Twitteru. Jo, to jsem viděl, no. Ale to jsem nepochopil, jako k čemu to bylo. No hele, to je... Vysvětli, co se přesně... Jako, co přesně vypadá to tak, že máte asi takhle dlouhej, chlupatej, robotický ocas. Jako by ze zvířete prostě, Ne, ten je jako umělej. Okay. Jo. Ten si připneš, jo, jako dozadu. Z toho vede 9 senzorů, který si nalepíš na kůži. Oni snímají tvoji náladu a podle té nálady se ten ocas hejbe jako u vlka. A tohle to tam někdo prezentoval jako zcela seriózní produkt. Ten frajer tam opravdu chodil s připnutým ocasem. Jako. Měl tam několik rozdíl. Barevných variant, takže můžeš mít modrý ocas, žlutý ocas, zelený ocas. A prostě podle toho, jak vrtěl ocasem, si věděl, jak ten maník je jako unavený. Naschvál jsem se na ten stánek šel podívat ráno a večer a nevím, jestli to byly ty správné emoce, ale večer vrtěl jinak než ráno, takže jako... To je rozdíl. To je jako hodně crazy produkt. Jo. Byla tam spousta věcí kolem zdraví. Od chytrý láhve, která ti měří, kolik toho vypiješ, poměření úplně čehokoliv, co se v tom těle dá změřit, až po hodně sofistikované věci, které propojují fyzický doktory s tebou, když nejseš u nich. Jasně. Jo, to jako si myslím, senzory, senzory dálkový věci, jo. Roboti, který ti říkají, co máš dělat podle toho, co zrovna tvoje senzory říkají a podobný. Pořád frčejí drony. S tím, že na CESu paradoxně už nebyly moc vidět ty klasický kvadroptéry, protože to už je jako spotřební zboží. Ale byly tam třeba delta křídla, který lítají 60-80 kiláků za hodinu a podobné věci. Tak jsem trošku zvědavý, jak se k tomuhle postaví vláda, stát a podobně, protože už to začínají být věci, že ty si tady sedneš na dvorku a zaletíš si s dronem do Liberce, jo, a podobné věci. To je docela zajímavý, no. A jinak bylo docela zajímavý, že se neobjevilo skoro žádný příslušenství pro Apple Watch a pro iPad Pro. Přestože obecně jakoby příslušenství pro Apple produkty, pro klasický iPhony, pro iPady, toho tam byla zase jako strašná hromada, tak pro Apple Watch a pro iPad Pro tam těch věcí bylo překvapivě málo. A nevím, jestli to ty firmy ještě jako nestihly udělat, a nebo jestli si nejsou jistý, jak masový ten produkt bude, protože Apple vlastně třeba u Apple Watch do dneška neřekl, kolik přesně jich prodal. To je pravda, no. Mimochodem zrovna dneska se začali prodávat tady v Čechách s velkou slávou. Ano. Takže to bylo docela zajímavé. No. A jako hodinky vidím docela často. Dneska jsem ráno byl na snídani, kolem mě měli 3 lidi jako Apple Watch, takže jako pásek prodalo. Je to tím, že jsi byl v kanceláři Apple, víš? Ne. Na snídani. Ale zkusit dojít do kanceláří Samsungu a nebude víc skoro nikdo. Jako. Já jsem byl tady za rohem. Ale to ne, jako hodinky jsou vidět hodně. Jo. Já jsem strašně zvědavý, jak půjdou prodeje tady v Čechách. Já si myslím, že většina lidí, co hodinky chtěla, už si je dávno někde pořídila, jo? Protože to nebylo zas tak těžký. Ale jsem rád, že už se tady prodávají. Taky. OK, dobře, čili... Co si z toho vzít? Koupit virtuální brýle? Brýle na virtuální realitu? Určitě jako je to věc, kterou můžeš vyzkoušet. Já si myslím, že... Vocas je super. Co si z toho vzít je to, že se ta spotřební elektronika asi trošku sklidnila. Že to je normální věc. Že to není, že si každý rok musíš koupit jako nový hodinky, nový telefon, nový tablet a tak dále. Ne jo. No tak my asi jo. Jsi teďka trošku vyděsil. Ale myslím si, že tady spousta lidí, kteří jako nemají důvod si koupit novou televizi, protože si před 3 rokama koupili placatou televizi. Je úplně No. Nepotřebují si koupit nový tablet, protože ho mají 2 roky a prostě funguje dobře. Nepotřebují nový telefon, ten si koupí až v okamžiku, kdy si tam ten starý hodí do záchoda, nebo si na něj šlápnou, že? Rozumím. Jo. Ale asi i to, co říkáš, je prostě, že technologie se stala jako normální součástí života. A že předtím, když šlo o technologii, tak musel přijít nějaký ajťák, který tomu rozuměl. No. Víš, a přijím, že dneska je to už jako opravdu spotřebka, jakože běžíš na letadlo, koupíš si battery pack a už jsi dostatečně schopný si ho zapojit a začít to používat, když to úplně jako zmenším na tu nejnižší úroveň. Jo. A hlavně se z toho jakoby přestává být jakoby to hlavní téma. Jo, ty tam nejdeš kvůli tomu, že je to nová geekovina, ale prostě proto, že potřebuješ vyřešit nějaký problém. Chci se víc hejbat, tak se což podívám, jaký jsou náramky a to je dobře. To je dobře, přesně tak, nasazuje se to do reálného života, že? Což jo. O tom by to mělo být. Super, no tak jo, poletíš je za rok? Pořád tě to baví? Baví mě to, my jsme tam navíc jako vystavovali s Freepeatem, takže musíš. Jsme tam to, takže to dávalo smysl. A těším se na příští rok, protože se jako hodně šušká o tom,
že se musí udělat něco s těma televizema. Protože televize je takový jako zvláštní produkt, který se dostává jakoby z něčeho, co bylo to hlavní, trošku do ústraní. No. A oni by to tam chtěli vrátit zpátky, že jo? A teď nikdo úplně neví jak, a jsem zvědavý, jak si s tím poradí, no. Protože jestli bude mít televize 4K, 6K, 8K, 12K, nebo já nevím kolik K, tak... Přesně mě při televize, že jedno. To je něco, co koupíš jednou za 5 let, no, jestli, a neřešíš to. Jestli má televize připojení k internetu 10 megabitový, 100 megabitový a jaký má operační systém, je mi ve výsledku dost jedno, protože vedle toho mám milion jiných hraček, kde se mi s těma věcma pracuje pohodlnějc, jo. To je zajímavé, jako kdyby tím, že ta technologie byla vyrobená, tak teď musíme uživit a vymýšlet umělý použití pro to, aby si lidi koupili. Jo? A já si myslím, že ten trend je jasně v tom mobilním segmentu, hlavně v těch wearables, jo, co jsi zmiňoval. Což by se dalo spojit, takže kdyby se k televizi zezadu udělali kšady, tak si ji můžeš oblíknout a můžeš ji nosit. A být pan televize jako kdysi pan značka. No, pravda. Wow, díra na trhu. Super. Tak jo, takže dobrý. Asi tak k CESu. Děkuju. Ale já taky děkuju a budem se příště těšit, na shledanou. Mějte se. Ahoj.